A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, který s tou tematikou velmi souvisí. Slečna, kterou velice obdivuji, reportérka Daria Stomatová. Dario, to je pro vás, děkuji prosím. Vám já jsem moc rád, že jste přišla a že vás můžu poznat osobně, protože já jsem vás sledoval na obrazovce a byl jsem z toho malinko u vytržení. Jednak jsem o vás měl vážné obavy a strach, když jsem vás viděl v tom prostředí, například toho Charkova a tak dále. Ale na druhou stranu jsem obdivoval nejen tu odvahu, ale i to, jak jste mluvila s těma lidma, jak jste se jich vyptávala. To jsem zejména teda na českých stanicích dlouho neviděl někoho s takovou vrozenou empatií k těm lidem okolo, že se jich umíte zeptat tak přirozeně, normálně, protože spousta českých novinářů by mě vysvětlila, co všechno vědí o Charkovu a o nich a o té situaci a tak dále. A vy jste tak nevázaně, velmi přirozeně s nima mluvila a oni působili taky tak přirozeně. To jsem obdivoval a obdivuju pořád. To tedy všechna čest vaší práci. Děkuji vám moc. Moc děkuji. Ale tak vy jste se nedávno vrátila šťastně, protože teď tam padli některý novináři, že jo? A jak jste tam byla celkově dlouho? 3 týdny jsme tam byli. Týden před válkou a potom 2 týdny vlastně během války. A vy máte nějakou poruchu pudu sebezáchovy nebo něco takového? Nediagnostikovali vám to v dětství? Nediagnostikovali, ale je pravda, že teď si říkám, že jsem možná v některých chvílích byla bláhová, hlavně když jsem třeba říkala, podívejte, tamhle je nevybuchlá raketa, oni odklízejí, pojďme se podívat blíž. No, já bych přesně který, a teda musím vzát česty vašímu kolegovi, kameramanovi, ten tam byl všude s váma, ale já si přesně pamatuju tu jednu reportáž, kde vy jste šli a tam v takovém dvoře se hejbalo něco jako transportér, a vy jste s takovým nadšením řekla, je tam někdo, je, půjdem tam. A já zval v pokoji, nelez tam! No, ale vy jste tam šli a teď jste tam mluvili s takovým pánem a ptali jste se ho a tak dále. Ale chci říct si, ten váš pan kolega kameraman, to je taky obdivuhodný. A do toho jste se projížděli tím Charkovem a k tomu jste měli taky, mně se líbilo, že jste k tomu měli takový normální komentář. Že to nebylo takový to poučování anebo souzení, což jsou dvě hlavní kategorie českých novinářů. Posoudit a rozsoudit. Ale vy, když jste tam přijela, tak to teprve začínalo, ne, ta válka? Tak my jsme tam přijeli ještě před válkou. Ještě vlastně před válkou. Týden my jsme mapovali situaci, nálady lidí, protože samozřejmě nikdo nemohl uvěřit tomu, že by vůbec válka začala. To já patřil mezi tyhle ta bambuly taky. A přesně tak. A ptali jsme se, když Američané tvrdili, že válka začne v 1 hodinu po půlnoci, tak jsme se tehdy, myslím, vyskytovali v Žitomiru. Ptala jsem se lidí a oni říkali, no víte, my jsme se zbalili kufry, čekali jsme na tu 1 po půlnoci a ono se vlastně nic nestalo. A tak nějak jakoby pořád, že něco bude a pak najednou v jednu chvíli se to celé změnilo. Mm. My jsme tehdy byli v Charkově a vlastně s těmi lidmi jsme prožívali tu ten situaci, tu válku a myslím si, že právě i to hrálo velký důvod, velkou roli i v tom, že já jsem tak nějak se snažila jenom fungovat, že jo? Stejně jako ostatní a dělat svou práci. No a to bylo výborně, nebo tu práci jste dělala výborně, ale samozřejmě byl to kus odvahy tam zůstat vůbec a v tom se pohybovat. Ale tak já jsem koukal, že vy jste sem přišla z Kazachstánu, že jo? Z Kazachstánu, ano. Když vám bylo 5 let? No tamhle je táta, babička. Babička teda vůbec nerozumí česky, ale tak jsem ráda, že tu je, aspoň se podívá. Dobrý večer. No. Ale a kolik vám bylo, když jste přišli? Bylo mi 5. Vám bylo 5. Kazachstán, o tom my víme velmi málo tady, bych řekl, obecně. Já teda jsem se včera večer hned na to díval. Takže vám můžu říct, že rozloha je 1/3 Evropy. A já se vždycky dívám na hustotu obyvatelstva na kilometr čtvereční. Já nemám rád, kde je narváno. V tomhle mě Kazachstán přijde ideální. Tam je 7 lidí na kilometr čtvereční. Mají hodně místa, no. My máme 130 Česko a tam je 7.
Tam se dá jít na špacír opravdu pořádnej teda. To je pravda, no. A vy jste sem přišla, když vám bylo 5 let, i s rodičema? I s rodičema, ano. My jsme vlastně se přestěhovali kvůli nacionalismu. Tehdy jo. V 90. letech to tehdy tak nějak bylo. Ano, ano. Takže rodiče hledali bezpečnější domov pro mě. A že jste zrovna vybrali Česko? Nebo to vzniklo nějakou náhodou? No, my jsme původně měli jet do Kanady a tak nějak se to tehdy jo, nepovedlo. Pak už se to dál uvízlo. Pak už Česko blízko relativně, že jo, střed Evropy. Tak. No a jezdíte někdy do Kazachstánu teď? Jezdíme. No, jezdíme, kdy jsem tam byla naposledy 2017. No ale zas vám bylo k dobru asi, že umíte dobře rusky, ne? No, to mám díky mamince, protože když já jsem byla malá, tak mamka mě nepouštěla ven hrát si s kamarády, dokud jsem si nepřečetla knížku v ruštině a nenaučila se psát diktáty. Hlavně jsem s ní psala diktáty v ruštině, což mi vlastně díky ní teď můžu poděkovat, že vlastně pracovat. Že máte dobrou ruštinu, že jo? Přesně tak. No. Prosím vás, v tom Kazachstánu, vy jste bydleli ve městě? Ve městě jsme bydleli, ale máme tam ještě baráček vlastně mimo město v horách. Krásné místo. To baráček v horách, kolik tisíc kilometrů to máte z města? Ježišmarja, to už se ani nepamatuju. Je to daleko, hodně do kopce. Daleko. No ne, ale tak my o tom Kazachstánu relativně víme málo, i když postupně čím dál. Víš, a teď tam byli zase nepokoje nedávno, že? Byli, no, my jsme tam tehdy chtěli jet, ale tak nějak se to rychle přehnalo a už nebyl. A taky tam Putin pomáhal, že jo, dělat pořádek, takzvaně. No, vyslal tam, ano, vyslal tam, ale stáhli se. Stáhli se potom. No ne, tak tohle to je taky zajímavé, že vlastně my to všechno máme trošku v té naší hlavě z toho období Sovětského svazu, tak v tom nemáme dobrý přehled o těch jednotlivých republikách, národech a tak dále. No, ale tak ty vaše reportáže, ty vysílala i originál CNN, že jo, americká? Vysílali, no, já jsem za to ráda. No to jste dobrá, jak... Ne, jsem ráda za to, že se to dostalo i jiným lidem. Vlastně no ne, no bratr tak, ale hlásil, to, když si to tak oni mají zpravodajů plno, že jo? No a i bratr nám hlásil, že nás znají snad i v Indonésii, že posílali něco. A no, tak, no. Ale hráli vás všude. Hráli nás všude, no. Do španělštiny mě. Ale vy jste tam v té jedné říkala, že máte pocit, že jste tam sami v Charkově a nebylo to daleko od pravdy asi, ne? No, myslím, že jsme tam jednu chvíli byli sami, protože tam jo. Asi jsme prostě blázni, no. No ne, ale tak taky jste měla strach, ne? Měla jsem strach, ale to je, nevím, jestli to máte taky, ale když se zapne kamera, tak najednou existuje jenom ta práce. To nemám. To nemáte, nemáte. Tak na tom se neschodneme. Já mám to, když se zapne kamera, já mám strach, do prdele, já se bojím a dobrý. No nebudu se natáčet, když se bojím teďko. Jsem zvyklý se natáčet v úplný pohodě teda. Tak mě to naopak pomáhalo. No. Ježiš, vidíte, jak vypadám strašně unaveně. Teď mě nalíčili, mám šaty, to je velká změna. No tak vy jste se tam nelíčila a dávala... Nebyl čas, no. No ale tak na druhou stranu jako válečná reportérka, to by působilo i divně, když jste přišla celá nějaká... To je pravda, jako, no, to je pravda. Že, ještě byste si tam mohla nechat tu pusu, takovou tu kachí. Ahoj z Charkova. To bych se zase strašně styděla, ale... No. To nejde a ono to tomu sluší, tak já myslím, že vy máte takovou... No, ale ty boty jsou legendární. No, je to moc hezký. Těch jsem prošla celou Ukrajinu, no. Ale tak vy máte takovou vrozenou empatii, to je určitý talent a dispozice, on to každý nemá. To máte jak já boty, no. A já mám jedny takovýhle boty a nemůžu je nosit, víte proč? Proč? Oni mi prdějí. No já kdykoliv udělám krok, tak to udělám... A já pak každý, on na mě každý kouká, že jo, zejména když s ním jdu, a já říkám, to dělají boty a každý, já vím. A oni to berou, že jsem už úplně hotový. A vypadají podobně. Tak tohle je kde? To je Charkov. To je taky Charkov. Mám takový pocit, že to je den před válkou ještě. To je ještě den před válkou. To je den před válkou. Bůh ví, kolik z toho už je dneska rozflákaný. No a to už je válka. Tohle už je válka. No. To je Čuhajevo právě, to je naše první taková větší reportáž. Dopadla tam raketa Smerč, tam prostě byl obrovský kráter, všechno bylo zatopený. A tam jsme potom potkali i místní a oni nám vlastně ukázali celý ten dům, jak to tam vypadalo. V některých místech ještě dokonce tam hořel oheň, tam chodil člověk, zalíval to tam jako... Strašný. A vy jste tam byli i ve sklepě, jsem koukal s těma lidma, že jo? Byli jsme tam, no, byli jsme tam. To je přesně, to je ten kryt. Tam je několik rodin. A mimochodem, tito lidé už tam nejsou. Už se museli vystěhovat, protože právě to jsou pětichatky, což je předměstí Charkova.
a už je to vybombardovaný komplet. A oni tam měli menší hospodářství a potom nám posílali záběry, jak tam byla mrtvá hospodářská zvířata. A všecko vymlácený. A oni odešli, stihli odejít. No a už ani elektřinu neměli, neměli vůbec nic. Hmm. No to je Honza. To je váš pan kolega, teda všechna čest, prosím vás, vyřiďte. Já mu to vyřídím určitě. To je taky obdivuhodný člověk. Který... No, on tu hrozně chtěl být a já bych byla ráda, kdyby tu byl. No. Ale nechal to na mě, no. Opustil nechal mě to na vás. Na týden. Ne, to je jako vlivka. No, tak tohle je něco strašného. No, ale tak on ten návrat asi není snadnej, ne? Takhle, když přijdete z takovýhle situace, z takového prostředí, z takových zážitků. Není to snadné, no. Po docela dlouhý době. A něco, co se nedá jaksi nacvičit, jako, nebo si říct, to nějak vydržím. Tak máte s tím nějaký problém? Nebo tak samozřejmě, je to ve vás ještě, že jo? Když jsem přijela, tak jsem měla pocit totální tuposti, že všechny ty věci, co tady lidé řeší, vůbec pro mě nedávaly smysl. Teď jsem musela zaplatit účty, že jo? Teď jsem si říkala, jako po měsíci ve válce, já tady budu ještě platit účty, teď jak se to dělá, pravdu, jsem zapomněla. Ale jasně, že se s tím ještě stále vyrovnávám a i moje kamarádky, které tu jsou, mi teď nedávno řekly, že ze mě cítit taková surovost. Jo. Ale možná pro mě je to dobře, protože jsem byla jiný člověk před válkou a jo. Mě to změnilo. Myslíte si, že jste byla jiný člověk před válkou? V jakém smyslu? Já jsem hodně naivní asi. No ale to tam jste teda nepůsobila, nebo to je taky váš dar, že působíte, vy působíte tak jako... něco mezi odvahou a nevědomostí rizika. Takže máte takový zvláštní klid v té reportáži, který ale mě chvílema přiváděl do úplného tranzu, protože jsem měl pocit, že nevíte, kam jdete. Jako... Já jsem flegmatik, ale o to, kam jdu, se staral právě Honza. Jo. Takže, ale stala se mi taková jedna nemilá věc, kdy jsme byli v Jakovlivce a já jsem tam málem spadla do kanálu a Honza mě na to upozornil, ať jsem ještě, jak jsem se otočila, tak jsem zapomněla, že tomu se říká kanál, tak říkám, tak já tady mám před sebou díru, do které jsem málem dopadla, ne, ale... tak to by byla úplně ponižující nehoda. To by byla hodně ponižující nehoda. Při válečných reportážích spadnou do kanálu. Tak ještě, že toho Honzu mám, a třeba si udělat úraz, jo. A teď říká, to mám z té doby, kdy jsem byla v Charkově zranění, ne, a spadla do kanálu. To jako by byla úplná katastrofa. Byla by to potupa, já jsem ráda, že se nic takového... No a teďko si teda chvíli odpočnete v Česku, nebo teďko si odpočnete, ne? No, já bych nejradši někam odjela, ale pořád tady mám povinnosti, tak no. To, že jsme odjeli pryč z Ukrajiny, neznamená, že ta válka skončila. Myslím, ne, to neskončila, no a tak můžete to komentovat odsud, až zase jede někdo jiný, ne? Ano, přesně tak. A oni tam teda bohužel na ty novináře neberou vůbec ohledy. Oni neberou ohledy vůbec na nikoho, tak proč by je brali na novináře, že jo? No, ono čím víc ta válka trvá, čím déle trvá, tak tím je to horší a horší. No, a měli jste tam nějaký incident třeba s Rusama nebo s tou armádou jejich? Nebo něco? No, incident. Tak vzhledem k tomu, že doteď nevím, kdo po nás střílel, tak bych asi to... Jo, to bylo, jak jste jeli v tom autě, nebo kde? No, ne. To bylo u Jakovlivky, no, ale já bych... Jo, to vím. No. Tam stálo to auto na rohu, že jo? Jo, tam jsme zatáčeli vlastně na křižovatku a asi 100 metrů od nás bylo vojenské vozidlo a... Já vím, to je to video, jak je to tam slyšet, jak to tam do toho buší. No, to bohužel, mě nenapadlo hned. To jsem si musel dát další kafe kvůli tomu. Ale víte co, moje babička, jak nerozumí česky, tak to potom mámě popisovala. Říkala, no ona zase chodila po nějakých troskách a pak jeli po nějaký silnici, takže to tam vůbec... Jo, ona to nezaregistrovala. Ona to vůbec nezaregistrovala. Šlo o život. Já vím, a pan kolega, kameraman to otočil a rychle jel zpátky, že? Jo, on má pevný nervy. Kdybych já řídila, tak to bych asi spíš jela dopředu, než dozadu. A se mnou, to byste koukala. Kdy vystřelila já, tak mě dostali tady. Já první, kdo by potřeboval ošetření, bych byl já asi. Ne, ale tak on asi člověk se taky jinak mobilizuje, když je v takové situaci, nebo vůbec v tom válečném prostředí. Určitě, ne? Jo. Čeho? Určitě jo. A jak jste třeba spala? Spala jste dobře jako? No, první dny války jsem paradoxně právě spala dost dobře, ale to by Honza i říkal, že to budu mít, protože člověk je tak vyčerpaný. Vyčerpaný vlastně, z toho, z těch dojmů a z toho. Přesně tak, no. A hrozilo, že třeba jste nechtěla vstávat ráno? Jo, to se mi stávalo každý den. Já vlastně. Mám taky to nevidět, že já jsem pro válku vybavený v tom. No, ale potom, když slyšíte ty výbuchy, tak to vyskočíte z té postele automaticky. No tak výbuch mě stačí jeden. To hledáte jenom co na sebe a běžíte do krytu. To já jsem jenom takhle běžela jenom v termoprádlu, co mělo takovou šmoulí barvu. A bez bot, bez ničeho, tak mi tam potom dávali papuče a tak, no, vypadala jsem dost komicky. Ale vy jste tam byla zima zrovna taky ještě. Byla strašná zima, no. To termoprádlo bylo jako, bez toho bych nedala.
Jak kdy, minus 10. No, já vím, že tam bylo ještě zima taková, ale otřesná, to je hrozný. Prosím vás, já udělají vám teďko na vás jeden prima takový to dar, já teď tam budou ty ukázky. No znáte to, jak to je vždycky to jméno a teď ty ukázky z toho, kde jste byla a ten Charkov a výbuchy a takový a dar, já. A to víte, ta já bych nerada z toho dělala nějaký hodně. Ne, to se musí tak dělat, jako, no ne, nemůžete být taková, ale umenčená, to prostě... Já nejsem umenčená. To... Daria, takový, oni nemají ani ty hlasy, ta, na to, tam pak se vždycky ozvěme, Daria, nebo takový, ne. A to má být jako, že jo, to jsou ty osobnosti, to jsou ty tváře, ty stanice. A jste dobrá, jste výtečná a udělala jste něco ohromného a něco, co mělo respekt světový, nejenom tady v osadě. Daria Stomatová. Že budu dneska do 10, ale... ale vy si to zasloužíte. Děkuji. No? Daria Stomatová, už je bomba. No tak to by stačilo, abyste se nám jako neto...